Dobrý den, druháčci. Dneska neříkám žádné hello everybody ani welcome to our English lesson, protože dneska už žádné výukové video nebude. Já jsem se dozvěděla, že tento týden na naší škole končí distanční výuka, že se musíme vrátit zpátky do školy, dělat jinou práci a proto už časově nestihnu další videa dotočit, ale to nevadí, my jsme stejně všechno stihli doprobrat. Jediné, co jsem ještě chtěla udělat a co už tedy nestihnu, je takové velké opakování celé učebnice. Připravím ale kvizy, který si můžete zahrát a který bude zaměřený na celou učebnici. Chtěla bych touto cestou pochválit všechny děti, které má videa sledovaly a všechna cvičení vypracovaly. A také bych chtěla poděkovat za všechny ty krásné zprávy a maily, co mi chodily. Tímto videem bych se chtěla rozloučit se všemi dětmi, i s těmi, které osobně neznám a asi ani nikdy nepoznám, a s dětmi, které učím na základní škole, tak možná, že se s některými uvidím poslední školní den, možná se potkáme na chodbě, já tam někde budu, a pokud ne, tak se tímto loučím. Přeju vám všem hezké prázdniny, ať si je užijete ve zdraví a ať jste šťastné a spokojené. Mějte se moc hezky. A naposled říkám to, co v každém videu. Have a nice time. Bye bye.